po utkání FC Hradec Králové, FC Vlaslav Zlín s výsledkem 0-2. Adame, jak bys to utkání v krátkosti zhodnotil? Tak v krátkosti, nejdřív jsme měli první šance, bohužel jsme to neproměnili a oni z dvou breaků zahrozili, nejdřív dali z jednoho břevno a v podstatě úplně totožné rychlá šance a dali gól a tak už to bylo těžké se tam dostávat, protože oni zalezli, my jsme se tam museli dostávat a oni čekali jenom na breaky. Naštěstí jsme se dostali do šance v 85. minutě a bohužel jsme nedokázali proměnit a už jenom z breaku na 2-0 to už vlastně nic neřešilo moc. Kde je v současné době největší síla toho Zlína, který vevodí tabulce první ligy? Já bych řekl asi v tom, že prostě oni dobře bránějí a čekají na ty svoje šance, na ty breaky a mají tam rychlý hráče dopředu a který si s tím dokážou poradit. A když se nedaří ani to, tak si pomůžou ve standardách a v jiných zápasech. Nicméně dnes jsme vyprodukovali poměrně velké množství střel, dost jich šlo mimo tři tyče. Tomu gólu jsme měli blízko. Co chybělo k tomu, aby jsme se nestřelecky prosadili? Tak to nás trápí ve většině zápasů, že nedokážeme dát gól, i když máme šance. No, bohužel to tak je a musíme v jiných zápasech prostě dát góly. A nevím, v čem to je vyloženě. Prostě nám to tam nepadá, ale snad to začne zaspadat. Ty jsi nastoupil po tom nešťastném zranění, s jakými myšlenkami jsi šel do toho utkání? Tak já na to myšlenky nemám, já jsem zrovna takový člověk, který by šel do všeho, i kdybych šel hned s tím zlomeným, tak já prostě nějak to neřeším, v tom zápase se to úplně ztratí a dokud mě to jako nebude bolet tak moc, že nemůžu, tak mě to jako nezastaví. Takže 100% zdravotně ještě nejsi jakoby v utkání? 100% jsem, jako ničemu se nevyhýbám. Sice bych neměl tolik hlavičkovat, ale to mě nějak neomezuje, když to půjde na hlavu, tak prostě dám, ale myslím, že jsem normálně 100% připravený. Takže nějaká doznívající bolest už přetrvává u tebe, nebo už je to utlumený? Spíš třeba po tréninku nebo po zápase, že to je unavený, tak to cítím, ale že bych při zápase nebo při tréninku řekl, že mě to vyloženě bolí, tak to ne. Nás čeká dvojice soupeřů z předních pater tabulky, nejprve Plzeň a pak doma Slavie. Co z těchto utkání si myslíš, že by mohl Hradec vytěžit? Tak v těchto utkáních hlavně z Plzní nemáme co ztratit z Plzní a tam musíme to hrát otevřený fotbal s ním, nebo se snažit nezalíst hlavně proti ním, protože s tím oni si dokážou poradit, že musíme hrát aktivně a dá se tam jenom vzít body, my nic ztratit nemůžeme. Slaví to zase na tom není tak dobře, takže tam si myslím, že by to mohlo být takový vyrovnanější. Budeme doma poprvé, mohli by přijít lidi, takže si myslím, že by nás mohlo nát dopředu a získat body.